Ahoj lidi, já si tam od dnešního videa. Dneska si zahrajeme Pet Simulator X a dneska to bude nový update, jo. Mimochodem tohle je ten můj merch, takže na ten rozhodně rozklikni, prostě jděte do Add Friends, no prostě natočil jsem na to short, no a prostě to rozjedete. A to je všechno. No ale tohle ta druhá část, což vy jste nečekali. Ta tajná věc bude velice tajná a bude jenom pro jednoho člověka, takže kdo si to koupí, když zjistím, že to koupil 3 lidi, tak vy si říkáte, ale to nebude fér. No, jako by bude, protože Hypomelon má 1 bilion, takže jeden člověk dostane Hypomelona, druhý dostane 1 bilion, a ten třetí dostane taky 1 bilion. Ale pokud někdo, jo, samozřejmě děte, napište pod tohle video do komentářů soutěž 1 a já pak udělám to hlasování. Prosím, napište to, prosím, já potřebuji už udělat soutěž. A tady asi poznáte podle toho, no, nevyšlo mi to. Huge nemám, jak mají všichni Huge Big maskota. Peněze mi taky nepadlo, Huge mi prostě nepadají. Já ničemu nemám prostě tak, no. Ale pokud byste samozřejmě něco chtěli donatenout, jakoby tady, tak můžete v nick, který jsem ukazoval v předešlém shortu. Tak na to pošlete mi třeba, já nevím, co chcete, třeba tohle free, vždycky u toho napište free nebo nic, myslím to, když mi někdo něco pošle, tak buď je to do indexu, to tam napíše index, a nebo je to za free pro mě, takže pište buď index, nebo nemusíte psát nic. No a podívejte se ještě jednou na ten merch, že i tady zezadu je tady tajná věc, je tu Huge Big Mascot. A samozřejmě skopírujte si ten můj link, co je pod videem, a dejte co, dostanete se na můj Discord a tam jsou taky soutěže o Huge, který ani nemám, ale koupím se z Roblox Shopu a udělám o ně soutěž, no, takže já se s váma loučím a počkejte, ještě udělám to. Já se s váma loučím, čau, čau.